tam je zelený, tak to už jo. No určitě, a co nejhorší mi může udělat? Normálně, prsty k sobě. Nemusíte si ho udělat. Jo, dobře. Ano. Normálně, můžete si ho dát. Můžete si ho úplně přitýlit. Když ty máš nádherný oči. Budeme na primě. To bylo, se můžete dát blížko, blížko, jak můžu nějaké. Si ho pohladit jako rukou normálně? Jasně, jasně, určitě. Tady zepřenu tohle, no. Ano. Jseš nádherný.